to Ježíš přišel a není, nespasil nás tím, že nás učí. Spasil nás tím, že za nás položil život. Že se obětoval. Že vzal to lidství na sebe, ale pak tedy zároveň mohl vzít i tu vinu a řík na sebe. Ale tohle to by zůstávalo dlouho takovým tajemstvím. Ale cítil jsem víc a víc, až po maturitě, tam v roce 38. v tom roce a zrovna měsíci Mnichova, jsem prožil, já potřebuji něco bytostného prožít. A tehdy, když jsem vlastně sám se poznal, že sám sebe nezmění, tak co mi změní? A otevřel jsem celé srdce, prosil jsem, jestli to nenajdu, celý můj život bude skutečně promarně. Jsem se dostal tak nějak až nejhlouběji v tom sebezpytování a vyznávání před Bohem, tedy v modlitbě k Bohu a v prosbě. A prosím, Pane, dej mi tu víru. Najednou tam v noci, sám v samotě, nedocítí, tu víru mám. Ale teprve tehdy, když jsem byl až nějak na bídě. A teď to začalo ve mně růst a roste to už přes 60 let. I uvnitř, od té doby, kdy jsem skutečně ve 20 letech prožil znovuzrození, jako když jsem přijal už základ věčného života. A to si sebou nesu a to se nepočítá na léta. Apoštol Pavel to potom vyjádřil, že já, Pavel, jsem zase štípil. Ten, který po mně přišel, ten zaléval Apollo, ale Bůh dává zrůst. A to stále vědomí té závislosti na Bohu, ale že Bůh přeje člověku a pomáhá člověku. Čili je to možnost vyjádřit takhle. V té poslední větě dána je mi všeliká moc na nebi i na zemi. To je Kristus prohlašuje. Protože jděte, a tady je už církev, jděte a učte všechny národy. Tedy služte jim. Veďte je tedy k tomu znovuzrození, křtíce je ve jménu Boha, Otce, Syna i Ducha Svatého, učte je zachovávat všechno, co jsem kvůli přikázal vám. Zaslíbeno a moc k tomu je, a já s vámi jsem po všechny dny až do skonání světa. Dostudoval jsem a stal jsem se profesorem na gymnáziu a zároveň tedy kasatelem v církvi bratrské, kde jsem mohl na takovém místě, jako byly Karlovy Vary, sloužit a kde roste vlastně budoucí sbor, který tam je do dneška. Člověk se namáhá, ale má z práce radost, ale přes polovinu toho si uvědomuje, že záleží na Bohu. Jenom pokorným Bůh dává milost. Pokorným, ne vzdělaným nebo zasloužilým, jenom pokorným. A všechno, co mě vede spíše k pokoře, ale pokora není pocit nejecenosti. Pokora je vlastně vědomí, že je tu Bůh, který vidí mě do srdce, ten, který vidí pravdu, ale já tuto pravdu smím poznávat, ale tam, kde vidím, že jsem selhal, Pane, takový, jaký jsem, ne teď už starý, za chvíčku tady nemusím být, ale to vím a z Božího slova to slyším, že Pán Bůh nás tady stvořil ne proto těch 70, 80 let, ale že nás stvořil pro veliké cíle v Božím království.